Bylo takové bílomodré ráno. Na nebi sedělo slunce, četlo si nedělní noviny a jen tak občas levým očkem mrklo, jestli je všechno, jak má o svátečním dnu být. Ach jo, vzdychla si Káťa. Všichni někam jedou, jenom my tu sedíme jak hrozinky v buchtě. Škoda, že nemáme auto. Taky bych chtěla na výlet. Mluv, chceš auto? Pojď, máš ho mít, ale řídit budu já. Tak co chceš? Volgu, Fiat nebo Mercedes? Mluv. Z čeho takové auto vlastně je? Pár koleček a sem tam nějaký šroubek. Z toho bude nejmíň 8válec. Nejdůležitější je volant. Podívej, Škubánku, bude se to hodit? Se ví. V tomhle se bude pěkně sedět. A uděláme dvoutakt. Sem hledáme jeden takt, tamhle druhý a doprostředka karburátor. Plán je hotov, jen to smontovat. Mňaucta, tahle rozšlápnutá kremrole, že bude auto. No, to chci vidět. Mňau. Šmanko, to auto a to mě podrž. Mňau. Mlost, paní, už nechce ťapat pěšky. Je moc nobl, tak musí mít auto. Mňau. No prosím, pes si bude pěkně sedět a já, abych šlapal pěšky. Kam s ním? Přece k motoru, nepoznáš dynamo? Kde pak ženská a auto? A budeme mít taky kufr. Stejně vám to nepojede. Nemáte šťávu, leda byste jezdili na špekáčky. Asi bude studený motor. Tohle je moje zpověď. Nejedem, nejedem, to máte popelnici. Nasedej, Káťo, z kopce to chytne. A kdo bude hasit? Tyhle motoristi, ukazí to jen vzduch, já vám ukážu. Said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop.